Petr Bezruč, oslavany. Pověz, synku, jménami osad, jimž zavěno dány černé sloje podzemí, prosice a oslavany. Kdo v zásobě nepřeberné, když nás doba tiskne zimná, dodává palivo černé, Zbíšov a zastávka dymná. Hučí krajem šachty temně, černé tváře uvidíte. Vše žije bohatstvím země, všechny krmí uhlí skryté. Ale dvakrát dymným vzduchem horníkům zvonily hrany, kypícím roboty ruchem. Zaplakali oslavany. Zhasla v dolech parta stará, srdce žen a sirot pukla. Bylo to první den jara, když je zadávila kukla. Pod zemí zde šumí žití, dým na všechny táhne strany. V tmavou noc zastávka svítí, rosice oslavany. Pět dní. Pět mrzivých, nevlídných prosincových dní roku 1920. Po 100 letech známe hlavní příčinu porážky dělníků. Dělníci neměli stranu, která by je vedla k vítězství nad buržoazií. Drahé bylo poučení z této porážky. I po 100 letech zůstávají v naší paměti prostí hrdinové prosince 1920. Elektrárenští dělníci v Oslavanech, horníci z dolu Kukla, zemědělští dělníci na rosickém statku Deforestově, textiláci brněnské Kemky. Stávka byla vyhlášena jako vyjádření nesouhlasu s výsledkem sporu o Lidový dům v Praze a organizovalo ji radikalizované levé křídlo v tehdejší sociální demokracii. Jednalo se o protest proti výroku nejvyššího soudu, který v nároku na Lidový dům upřednostnil pravicovou frakci ve straně. První zprávy o zabrání Lidového domu v Praze se dostaly až do Brna už ve čtvrtek, 9. prosince večer. Ještě ten den se sešli důvěrníci vzniklé levice a usnesli se, že v pátek v 10 hodin ráno bude zahájena generální stávka. V Oslavanech dne 10. prosince 1920 v 6 hodin zastavili dělníci práci na jámě Kukla v elektrárně a na velkostatku. V cukrovaru práce zastavena nebyla. Práci zastavilo 1300 osob. Ve Zbíšově stávkovalo 600 horníků dolu Láska Boží a 550 horníků na dole Simpson. Na zastávce u Brna stávkovalo ve strojovně Veslévárně a Štrébilově dílně 2275 dělníků. V 10 hodin dopoledne se konal velký tábor lidu. Dostavili se i dělníci z Paduchova, Zbíšova a Ivančic. Ukázalo se brzy, že vůdcové a masy nejsou jednotní. Redaktor Rovnosti Karel Votava a další předáci levice navrhli, aby stávka byla v sobotu ráno ukončena. Votava chtěl ukončit stávku již v pátek večer. Dělníci si uvědomovali v páteční stávce svou sílu a Brno v pátek večer zůstalo ve tmě, továrny stály, doprava vázla. A dlouhou noc z 10. na 11. prosince zažilo Brno v nejistotě a temnotě. V sobotu ráno 11. prosince vyšel v Rovnosti článek o jednodenní generální stávce a také o tom, že dělníci a horníci se zdráhali stávku přerušit. V neděli 12. prosince, byl den pracovního klidu, se uskutečnila v Oslavanech u Hanzlů schůze dělnických důvěrníků, kde byla projednána příprava převzetí dolu, elektrárny, velkostatku, cukrovaru, zámku a státních úřadů do lidosprávy. Pro řízení akcí byl zvolen 10členný akční výbor. Byly také sestaveny hlídky po vojenském vzoru. V dalších dnech byly vytvořeny akční výbory i v jiných obcích revíru. Ty měly za úkol řídit všechny akce,
vyzbrojování dělníků, zabírání úřadů a organizování pomoci oslavanům. Kromě oslavan se stávky zúčastnili také Ivančice, Alexovice, Nová Ves, Padochov, Zbíšov, Rosice, Říčany a Popovice. Zprávy obcí se ujaly dělnické rady. Tyto události měly velký ohlas i v širokém okolí. 12. prosince, pozdě večer, byl do oslavan vyslán polní prapor o síle 218 vojáků, 8 důstojníků a s nimi ještě další 20 četníků. Po obsazení elektrárny byli začleněni 4 rukojmí z řad dělnictva. Toto přirozeně nemohlo zůstat bez odezvy obyvatel. Hned dalšího dne se sešlo v oslavanech před starou školou více než 5000 lidí. V 11 hodin dopoledne se dali účastníci zhromáždění v 8 stupech na pochod k elektrárně. Požadovali propuštění zatčených a zastavení dodávky elektřiny pro Brno. Za pochodu se jim podařilo odzbrojit vojenské hlídky u pošty, četu z elektrárny a obsadili i poštu a další důležité body nejen přímo v oslavanech, ale i v Ivančicích a dalších okolních obcích. Poté asi 150 ozbrojených dělníků zaútočilo směrem od Padochova na elektrárnu, kterou rychle obsadili a odzbrojili všechny vojáky a četníky. Kořist vzbouřenců byla poměrně výrazná. 4 kulomety, 305 pušek a 25 000 nábojů. Obsazení elektrárny proběhlo bez výstřelu a bylo pravděpodobné, že se několik vojáků přidalo na stranu zbouřenců. Dne 13. prosince večer byla v Brně rychle zorganizována vojenská jednotka pod velením podplukovníka Sponera. Tvořilo ji celkem 1500 mužů a navíc ještě jedna dělostřelecká baterie. Jejich úkol od nadřízených zněl velmi jasně. Postupovat bezohledně, obsadit oslavany a zavést s největší energií pořádek. Ještě toho dne pozdě večer přicházeli oslavanským na pomoc také dělníci z Rosic a z Bíšova. V Brně a okolí zavládl po oslavanské akci neklid a nervozita. Hrozilo totiž, že by se radikální protesty mohly rozšířit i přímo do města nebo i do jiných částí republiky. Časně ráno 14. prosince 1920 zahájila Sponerova jednotka vojenskou akci proti oslavanům. Mezi dělníky došlo ke sporu, bránit se i za pomoci zbraní nebo ne. Na odpor se tak postavila jen část ozbrojených dělníků. Vojsko se přesunulo z bránic i s dělostřelectvem do prudkého kopce na Hlínu v závějích sněhu. Před Neslovicemi jedna část odbočila na Padochov, druhá část překročila silnici Padochov-Ivančice. Před polednem se pokusili důvěrníci oslavanské dělnické rady o vyjednávání. Bylo jim ale nařízeno do hodiny odevzdat zbraně a propustit rukojmí. V následujících dnech byly na mnohá místa vysílány menší vojenské jednotky. Obsazením oslavan vojskem ovšem samotná stávka neskončila. Oslavanská elektrárna sice byla znovu uvedena do provozu, ale pouze částečně, a to díky inženýrům a studentům z brněnské techniky. Dělníci nenastoupili zpět do práce ještě po řadu dalších dnů. Uhlí do oslavanské elektrárny bylo dováženo až z Ostravy. Pokračovalo také zatýkání. Do 15. prosince bylo do Brna posláno jen s oslavám 202 zatčených. Do 18. prosince bylo z Brněnska zatčeno již na 900 osob. Zatýkání totiž stále pokračovalo i v dalších týdnech, ještě i v únoru 1921. Již 18. prosince ale byly rozpuštěny oddíly Národní stráže, a den před Štědrým dnem došlo ke zrušení staného práva. Několik set rodin zůstalo po týdny bez svých živitelů, a tedy také téměř bez prostředků.
Soudy vyměřily účastníkům stávky 8 až 10 leté tresty a za účast ve stávce roku 1920 bylo zatčeno celkem 1075 osob. Z toho počtu pak dohromady 632 osob bylo odsouzeno k úhrnému trestu několika set vězení. Vladislav Burian, Karel Votava dostali 10 let. František Sobotka, Adolf Škoda, František Morel dostali 8 let. Jan Kopeček, Josef Kubálek, Raymond Kubálek 8 let těžkého žaláře. Obžalováno bylo i 56 žen, z toho 18 přímo z Oslavan. Kromě toho 65 dělníků elektrárny ztratilo práci a delší dobu byli nezaměstnaní. Stávka přivedla rozkol v sociální demokracii k samotnému vrcholu a přispěla významným způsobem ke vzniku KSČ na jaře roku 1921. Organizace KSČ byla nedlouho po událostech založena v Oslavanech a měla zde poté velmi silnou základnu. Pamětní deska o založení komunistické strany je stále umístěna na Domu dětí a mládeže, dříve to byl hustinec Eduarda Hanzla. Prosincová oslavanská stávka nakonec byla poražena, přesto měla svůj nespochybnitelný význam, což brzy ukázaly události dalších let. Oslavanské události i po 100 letech zůstávají aktuální. Všeobecná krize byla zahájena Černým pátkem, tedy krachem na newyorské burze dne 25. října 1929 a v českých zemích se naplno projevila v letních měsících roku 1932. Docházelo k likvidaci řady podniků. Například v Oslavanech zanikl cukrovar, který v sezóně zaměstnával na 700 lidí. Byl také ukončen provoz oslavanské vápenky. Průmyslové firmy ztrácely zájem o uhlí, klesal také zájem u železnic, protože klesala i výroba zboží a nebylo co dopravovat. Firmy se zbavovaly nepotřebných pracovních sil a snižovaly platy. Tyto trendy se plně začaly projevovat i v rosicko-slavanském uhelném revíru. Narůstaly zde zásoby neprodejného uhlí a tak vedení společnosti přišlo s nepopulárními opatřeními. Omezili počet dní, ve kterých se fáralo, havíři byli vysazováni ze směn a posíláni na neplacenou dovolenou. Na některých šachtách se fáralo jen 5 až 6 dní v týdnu, na některých dokonce jen 3 až 4 dny. Vydělky havířů dělali po srážkách asi 30 korun na směnu, což při sníženém počtu směn udělalo řádnou díru do rodinných rozpočtů. Konkrétně řečeno, průměrná mzda havířů kopáčů dělala v polovině roku 1932 35 korun 97 haléřů na směnu, průměrný plat vozačů byl 29 korun 67 haléřů na směnu a průměrná mzda v revíru činila celkem 31 korun 62 haléře na směnu. Koncem roku 1932 bylo v pracovním poměru evidováno 2256 lidí. Vzhledem k tomu, že dluh uhelné společnosti se vyšplhal na 3,5 milionu korun, zájem o uhlí klesal a o brikety nebyl zájem téměř žádný, vstoupilo vedení společnosti do jednání se zástupci všech
6 odborových organizacích o nutnosti poklesu mezd o 15%. To by znamenalo, že již i tak nízká mzda, z které už nebylo možné uživit početné rodiny, by se v průměru snížila 86 korun. Na tento návrh vedení reformistických odborů přikývlo, ale komunistické odbory návrh odmítly. Ukázalo se také, že s tímto návrhem nesouhlasí většina členů ostatních odborových organizací. Bylo rozhodnuto svolat celorevírní odborovou konferenci. Na ní měli členové vedení jednotlivých odborů a zvolení delegáti rozhodnout o dalším postupu vyjednávání. Na základě nesouhlasu ze zástupcí nekomunistických odborů vyzvali komunisté členy ostatních odborů, aby na konferenci zvolili delegáty, kteří nesouhlasili s vedením svých odborů, a tak se stalo, že převahu na konferenci měli zastánci nesouhlasu se snižováním platu. Komunisté pod heslem ani muže ze závodu, ani haléř ze mzdy dosáhli toho, že byla vyhlášena stávka. Ta začala 4. listopadu nejprve na dole Julius na zastávce. Ještě téhož dne se ke stávkujícím připojili havěři dolu Ferdinand v Babicích, 8. listopadu se ke stávce připojil důl Jindřich ve Vyšově a 9. listopadu vstoupili do stávky i horníci dolu Kukla v Oslavanech a pracovníci koksovny ve Zbíšově. Ke stávce se nepřipojili dělníci zastáveckých železárnách, které patřily také báňské společnosti. Již v samotném počátku stávky se tak projevila nejednotnost dělnictva. Hned na počátku vznikl ústřední stávkový výbor se sídlem ve Zbíšově. Byl složen ze zástupců všech odborových organizací a také ze zástupců neorganizovaných havířů. Jeho předsedou se stal horník z dolu Ferdinand v Babicích František Brůža. Jednatelem ústřední stávkového výboru byl zvolen tajemník Průmyslového svazu horníků František Bendl ze zastávky. Výbor oznámil ředitelství dolů, že zastupuje zájmy horníků a že jedině on povoluje vysílání pracovníků na nejnutnější zabezpečovací práce v šachtách. K tomuto účelu vystavoval zvláštní povolenky na tyto práce a stávkové hlídky bez tohoto potvrzení nikoho do areálu dolů nepouštěly.
Díky vedení podniku, které stále upozorňovalo na možnost nenávratných škod na důlních dílech, vzniklých díky nedostatečné údržbě, narůstalo napětí mezi stávkujícími a takzvanými stávkokazy. 12. prosince byl v Padochově skupinou stávkujících přepaden a zbyt stávkokaz Tomáš Vaverka. Četníci zatkli 22-letého Alojze Vanečka z Oslavan, kterého přepadený poznal. Po celodenním výslechu byl Vaneček v 17:30 na večer propuštěn. Ale již po 6. hodině ho našla četnická hlídka u Františky, těžce zraněného. V Ivančické nemocnici večer v 8 hodin zemřel. Závěr tehdejšího vyšetřování zněl: spadl ze sloupu elektrického vedení, z něhož chtěl spáchat sebevraždu. Svědci pochopitelně nebyli. Obrovská solidarita se stávkujícími horníky se projevila i na pohřbu Alojze Vanečka, kterého se zúčastnilo na 4000 lidí. Na pohřeb přijel také známý levicový novinář Egon Erwin Kiš. Na 14. prosince byla vyhlášena generální stávka. Živnostníci měli uzavřít své provozovny, elektrárna měla vypnout proud, děti neměly jít do školy, práci měli zastavit textiláci v Alexovicích a železáři na zastávce a elektrárenští dělníci v Oslavanech. Nic z toho se však neuskutečnilo. Stávkovali jen malé závody. Ředitelství Rosických dolů vydalo vyhlášku, níž upozornili na to, že dělníci už ztratili na mzdách 2 miliony korun, což je víc, než činilo navrhované snížení mezd. Také nebude možné v důsledku stávky zaměstnat všech 100% havířů. Nejméně 1/4 při práci po stávce už nenajde. Zásoby uhlí na skládkách se tenčily a do revíru se začalo dovážet uhlí z ostravsko-karvínských dolů. Očekávalo se proto, že počátkem roku 1933 bude nutno jednání těžařů se stávkujícími obnovit. Ostatní odborové svazy mimo komunistických začaly tlačit na ústřední stávkový výbor, aby povolil větší množství lidí na udržovací práce v dolech. Reformní odbory proto začaly žádat jednání mezi ředitelstvím a stávkujícími o ukončení stávky. Na dole Kukla a částečně i na Jindřichu se dokonce začalo již pracovat. Ústřední stávkový výbor svolal 3 schůze a po nich šli stávkující do Oslavan s cílem práci na Kukle zastavit. Četníci však průvod rozehnali. Přesto byli stávkujícími a jejich hlídkami doly obleženy. 9. února proto vydal okresní úřad v Brně zákaz veřejných shromáždění a schůzí. Chýlilo se tedy k ukončení stávky. Tím posledním bodem zlomu byla smrt horníka z dolu Jindřich Josefa Ševčíka, který byl při návratu staneční zábavy na Kratochvílce přepaden a smrtelně zraněn. Ústřední stávkový výbor zaslal ředitelství dolů a revírnímu báňskému úřadu dopis s nabídkou, že 22. února bude stávka ukončena a havíři nastoupí do práce, pokud nebude nikdo za stávku trestán a stará kolektivní smlouva bude obnovena a bude se o ní jednat. To byl skutečný konec rosicko-oslavanské stávky 1932-33. Byla tedy stávka neúspěchem? Nebo jaká poučení z této historické události hledat? Především je třeba zdůraznit, že kapitalistická společnost
byla společností mnohem pokrokovější než společnost feudální. Rozhodně však není společností konečnou. Máme-li charakterizovat tuto společnost z hlediska dnešních poznatků, musíme říci, že se již tehdy, stejně jako dnes, vyznačovala silnou touhou po hromadění majetku a peněz a otázka lidských práv na pokojný a sociálně spravedlivý život byla a dosud je pouze okrajovou záležitostí. Kapitalismus sužuje problém opakujících se krizí, způsobený právě jen a jen tím, že moc peněz je nejvyšším motivem jednání majitelů výrobních prostředků, nalezišť surovin či bankovních ústavů. V zájmu co nejvyšších zisků se kapitalisté nezastaví před ničím, ani před vyvoláním války. Vždyť logika toho, že v rámci zachování jistot majitelů rosicko-slovanské společnosti je nutné se smířit s poklesem již i tak nízkých mest pro většinu lidí, je stejná jako logika toho, že v rámci zachování českého státu za okupace fašistickým Německem je nutné se s touto okupací smířit a neklást žádný odpor. Tato logika odporuje lidské důstojnosti i samotnému lidskému rozumu. Prvořadou příčinou neúspěchu stávky byla nejednotnost stávkujících. Pramenilo to již z faktu, že v revíru bylo 6 odborových svazů, jejichž úkolem bylo hájit práva svých členů. Ta práva však byla pro všechny havíře stejná, mít dobře placenou práci a být při ní chráněn před úrazy a smrtí. Ne všechny odborové svazy to brali jako své nejvyšší poslání. Jedinou odborovou organizací, ochotnou jít na samý kraj rizika nezdaru, byly rudé, tedy komunistické odbory. Není třeba se tomu divit, či jakkoliv to zavrhovat. Oni totiž měli přímo před očima názorný příklad toho, že dělník může mít ve společnosti zcela jiné a velmi důstojné postavení. Tím příkladem bylo kdysi zaostalé Rusko, které v té době dokázalo vytvořit stát dělníků a rolníků a převratným způsobem kdysi úbohou zemi elektrifikovat, stavět nové továrny, budovat nové kolchozy a sovchozy, tedy společné a státní zemědělské podniky. Druhou příčinou porážky stávkujících byla nesolidárnost se stávkujícími. Velké podniky zůstaly zcela mimo hru. O vyvolání nějaké stávkové solidarity mezi jinými uhelnými pánvemi v republice nemohlo být ani řeči. Třetím důvodem byla narůstající obava ze zatopení šachet a tím také o to, že o práci přijdou skutečně úplně všichni. Co by si pak počali v kraji, kde kromě těžby uhlí a koksárenství, respektive výroby elektřiny, nic jiného nebylo? To by jim pak celá solidarita mohla být ukradena. Nemalým důvodem k ukončení stávky byla také skutečnost, že narůstala brutalita jednání mezi horníky a díky tomu přišli o život 2 horníci. To však zcela jednoznačně nebylo cílem stávky a narůstalo přesvědčení, že podobné excesy se nesmí opakovat. Jejich touha po sociálně spravedlivé společnosti se naplnila až po druhé světové válce. V té době potřebovala republika hodně uhlí, neboť bez něho se nedalo znovu vybudovat válkou postižené hospodářství státu, zejména těžký průmysl. Havíři v té době požívali zvláštní úcty vládních představitelů, kteří navštěvovali doly
a při dnech horníků udělovali havířům vysoká státní vyznamenání. Horníci dostávali zvláštní odměny. Byly jim přidělovány přednostní poukazy na osobní automobily a byla pro ně stavěna nová hornická sídliště. Byla také zakládána odborná havířská učiliště s dobře vybavenými internát pro učňovský dorost. Do revíru proudila mládež celé republiky a téměř všichni zde zůstali, založili rodiny a stávali se nejen občany měst a vesnic, ale i funkcionáři místních samospráv. Pochopitelně se tato cesta výstavby socialistické republiky neobešla bez deformací, které postupem času vedly k opětovnému nastolení kapitalismu. Důvody byly téměř stejné. Spravedlivou společnost nelze vybudovat nespravedlivými skutky. Přesto musíme objektivně konstatovat, že bylo lépe než za první republiky. Sice občas nebyly banány, či se stály fronty na toaletní papír, získat vízum do USA také nebylo snadné. Ale všichni měli práci, školy byly zdarma, doprava levná, jídlo kvalitní, levné oblečení i obutí, levná tuzemská i zahraniční dovolená, mateřských školek a jeslí bylo dost, stavěly se levné byty, půjčky byly dokonce nenávratné, o nízkých úrocích nemluvě. Můžeme uvést názorný příklad výplatní pásky dělníka z července roku 1980 k výplatě 2875 korun, tedy s vyplacenou zálohou 900 korun to dělalo za měsíc 3700 korun. Pokud bychom mohli postavení horníků či dělníků srovnávat, pak musíme konstatovat, že zhruba při stejných cenách komodit, přesně to vyjádřit nelze, stejného počtu odpracovaných směn, což v krizi let 1932-33 možné nebylo, byl na tom dělník z roku 1984 zhruba 3,5krát lépe než v roce 1932. Proto tehdy museli mít havíři při svých domech přidruženou výrobu, tedy malý kousek pole, malou zahrádku a dvorek s chlívkem, aby si mohli spoustu potravin vypěstovat sami. Tak to byl život za první republiky. Ale ani srovnání minulosti s dneškem není radostné. Po divoké privatizaci z let 1990 až 1995, kdy byly majetky státu prodány tak říkajíc za pusu, soukromníkům či soukromým firmám se ukazuje, že většina velkých podniků patří zahraničním koncernům, takže zisky z jejich produkce plynou na konta zahraničních firm. Na narůstající krizi vláda odpovídala zprvu tak, že krize se našemu hospodářství vyhne. Opak se však stal pravdou a jsme nyní svědky toho, že dluh státu nezadržitelně narůstá do neuvěřitelných bilionových hodnot, a kroky, které vláda podniká na zastavení jeho růstu, se dotýkají především neprivilegovaných vrstev obyvatelstva. Zatímco na majetek těch bohatých si vláda jaksi netroufá. Téměř na denním pořádku jsou nám předkládány nové a nové rozkrádací miliardové kauzy, které vždy zatlačí do pozadí ty kauzy předchozí. Řada vládních představitelů zhroší kůží, vleče za sebou svoji zainteresovanost na mnoha milionových či miliardových předražených či rozkradených zakázkách, mafiánské praktiky, neobyčejnou drzost a povýšenost. Nejvíce nepravostí se děje na poli restituce církevního majetku.
ve zdravotnictví, ve školství, v potravinářství, v sociálním zabezpečení, ale i všude, kam se podíváte. Ano, tak dalece jsme klesli díky těm, co nám slibovali, že pod jejich vedením se budeme mít nejlépe. Projevy nespokojenosti jsou pro každý rezort organizovány samostatně a výsledný efekt tedy nemůže být výrazný. Naděje na úspěch je téměř žádná. Dnes protestují zemědělci, pozítří lékaři, za týden zdravotní sestry, o 10 dní později učitelé a tak dál. Ani dnes jsme se ze stávky let 1932-33 nepoučili. Tím můžeme připomenutí historie největší hornické stávky Rosicko-Oslavanska ukončit. Pokud si vážený čtenáři či posluchači došel až k tomuto odstavci, prosíme, zastav se. Zastav se a vzpomeň s úctou na lidi, kteří se rvali z nepřízní osudu, kteří se nenarodili do rodin bohatých sedláků, řemesníků, podnikatelů, právníků či šlechticů. Přesto žili, milovali, nenáviděli, usmívali se i plakali. Umírali v práci, doma, na bojištích dvou světových válek, v koncentračních táborech. Celý život toužili po spravedlnosti, klidu a úctě. Postuj tedy a vzpomínej na ty, o nich se říkalo, jsem havíř, kdo je víc. Vzpomínej, člověče, z Oslavan, Padochova, Zbíšova, Babic, Zastávky, Rosic, Ostrovačic, Říčan, Kratochvilky, Neslovic, Tečic, Zbraslavy, Příbramy, Lotokých Popovic, Zakřan, Lukovan, Petkovic, Čučíc, Nové Vsi, Biskoupek, Senovat, Mohelna, Lhánic, Budkovic, Řeznovic, Polánky, Hlíny, Ivančic. Všude tam je vylita stopa havířské duše. Stopa v uhelném prachu Rosicko-Oslavanského úhelného revíru. Budiš čest vaší památce, havíři. Nezapomeneme. Zdař Bůh.